funky. Vytáhnete zadek co nejvíc, ukážu, ruce, zadek co nejvíc, jo? Pojďte každý si to jenom vyzkoušit, pojďte, i když umíte. Když to budete dělat prostě pořád, nebo tak, tak už ty spojky se zlepší, zlepší se kouky, první se střetí a takže střelí na salta. Tak, kde? Tak, jo. No, já se sám. A budu tady rovnou, komu budu povídat a slyším hudbu. Dobrý, tady budeme, tady budeme dělat základní průpravu ke gymnastice. Spousta parkouristů říká, že jako gymnastika parku nepatří. Já říkám právě o tom, že každý parkourista by měl umět takový ty základy. Proto prostě hvězdu, potom a potom to budeme dělat vlastně teďka. A potom dalším, až se to otočí, tak budeme dělat třemety, rondaty. Jasné. Pěkně. Dobré. Ale máš raz.
Ahoj Honzo. Ahoj. Ahoj. Čau. A čau. Čau čau. Čau. Rondaty? Je to někdo, kdo vůbec neumí rondat? Je to někdo, kdo vůbec neumí rondat? Ne. Kamo, jsem já. Ty jsi ukázal. Já. Dvě stavě je klíčem ke všem, takže prostě budete si opakovat vězdu. Ale jinak popíšu, co je rondat. Rondat je prostě... Ty krásu, tolik kamer na města nikdy nebylo. Ne, rondat, rondat, vyhnete se. Co? Pojde, pokračuj. To vystříhám. To vystříhám. To se stříhne. Tady. Toto tam bude. To taky, vypípne. Dobre. Máš ho flamaňpár, to taky. Ne, hele, rozoběhnete se, nakročíte si a do toho máte stejně jak hvězdu, ale musíte dopadnout o 180 stupňů otočen. Jedna věc, když děláte ten ronda, tak spousta lidí neví, že se musíte při tom rondatu lehce podrazit z ramen a z rukou. Když to neuděláte a ty ruce necháte celou dobu na zemi, tak to vypadá takto. No. Někdo robí, ronda tak, že jde normálně ruky takto a někdo jich dává až tak. To je na každém, ale správně by si ty ruce měl dávat takhle. Jen když ty ruce, když se odrazíte s rukou, tak když to naučíte prostě postupně, tak to pak vypadá takhle. Udějte frontu tady za tebou. Kámo, to jsou strašný záběry, tam musí vypadat tak kreten. Vyzeráš skvělo. To tam vystihnem. Tak, tak nie. No dobré. Tak jo, pojď. Dej si dropu si a věc. No tak pojď. A odraz. Jas, každý si potom rovna to taky zkusí pořádnej odraz. Interview. Koľko má stonožka nôh? 4. Yes! Rýchle interview. Koľko bolo českých prezidentov? Kolik bolo českých prezidentov? 4. Dobre. Rýchle interview. Koľko stojí toto tričko? Toto tričko stojí, a neviem, koľko je to v eurách. Poď, kečo? 550. Dobre. Primo. Tá flying emotions, ľudce povedať. Aha. Jo. Takže si myslím, že to je nejvíc. A kdo by si to zvládal v pohodě, na vyšší, nebo opatrně. Jo? Ne, roztěhujte nohy. Ne, roztěhujte nohy, to bolí. Ano, můžete jít jinak. To je lepší. Takže to bude začátek. A kdo si teda...
nejaký jiný mobil. Alebo můžeš to natočit, tak chceš iba. Já chcem vždy. Já jsem se o tom dozvěděl. A jsem se do kočičku taky. Já jsem se o tom dozvěděl na Instagrame. Aha. A ještě jsem se pozrel a bylo 56. Takže je. Musím rychlo, lebo jinak bych se to nestihol. A na druhý den ráno už bylo plné. Takže jsem spravil tak dobře. No, to je docela hned, no. Hej, no. Ale to se nevidí tak na Slovensku. Beko, nie. No a to dáš? Tak asi. Bych mohol dať v tom zmysle. Co mi, prečo nebo dať? Prečo? A potom daj v Kong. Si točiť. Miki. Pek. Nice. Pekne. High five. Ale důležitý je, hodně lidí udělá jenom tohle takže poslední tu 90 musíte ještě bokem. Tak pojďte zkusit. První, protože ta druhá, když ji tam dáváte, tak už mi nemáte takovou sílu. A ono je dobrý se právě potom naučit třeba, když tam dáváte tu jednu, tak potom můžete třeba chodit pro ronda přes jednu ruku, který vypadá. Můžete se stínout ruky líp odrážet. A taky nedávajte si prosím tu ruku, já už můžete jenom nedávajte si tu ruku do kapsy do toho, protože se nám jednou ustalo, že jeden kluk tak trošku jako... Ja som sa to najprv nevedel naučiť, ale ja som to potom vedel. Ty musíš skúšať proste ten pohyb, ja som aj doma chodil po byte tak iba. He? No ja som takto chodil po byte, zase v tisíc. Proste letieť dál, to sa mi jak vzal spída. No, letieť dál. Si odrážite zle. No. Biežíte, snažíte sa, než sa odrážite, dáť telo na úrovni tých prekážky, jo, skúšite sa, dáť ruce na sebe, sečte, na prekážku, čo nejvíce vytáhne. Je to takový vlnkový pohyb, ukážu ešte jedno. Biežíte, a koľko poštou, ne? Aby si, keď si chcem objednať tvoje veci. Dáme normálne ako na pošte. Hej? Podľa váhy. Dobre. Thank you.
to skákal, takže 6 v 7 jsem měl. A já, když mi byl 15, jsem začal s parkourem a tak nějak za 3 měsíce. A my ti se dobře říct. Já bych ho posílal na Skype v té době. Kámo. Abych jí dal Honzu. Ano, hej.